OK, čaute lidičky. Máme tuto vyhlašování, mělo to být správně v neděli, ale neměl jsem čas, tak je dneska. Mám tu kolo štěstí a ten, kdo bude vyspinován, tomu to pošlu. Bude to, kdo to bude? A je to... Tnocko. Ty mě si nejvíc prosil, co tam podle toho komentu. OK, tak Tnocko vyhrává. Tak jde mu to dát, když to vyhrál. Má to všechno tady. Jde mu to poslat. Jestli si myslíte, co vyhrál, můžete napsat do komentářů. Jestli budete chtít něco vyhrát podobný. Nejmenoval Tnocko. No, už nezjistil jeho jméno, jmenuje se teda Bouchal podtržítko, jak se dělá podtržítko, jo, podtržítko 78, kdyby to jít mám, OK. Já nevím, jestli to je on, jo, já mi napsal jenom Tnocko a nemyslím si, že to úplně bude týpek, který má okolo 10 000, pár nějaké followerů 10 000 nebo kolik, tak to asi nebude on. A Čech byl jedině tohle, koho jsem tam vyhledal. Tím pádem by to mohlo být on. Podívám pro jistotu, kdyby tam nějaké čísla byly u toho. Jo, jmenuje se Tnocko. Tím pádem asi to byl on, no. Tím pádem dostává tady tohle že? To už vám říkal. Nevím. Boom. Jo, chci. Poslední a teď ještě vyhrává 1 milion gemů. Se napíšeme teď zajímavé jméno. 748. Ale si se nevíte, protože si to byla práce já jsem budu mít YouTube kanál, ale který mi přispěl, já jsem se na 1 milion. A to všechno a protože stále to celkem dost jako gemů a i kámoše, tím pádem byste mohli dát odběr. A čaute, uvidíme se u další soutěže.